Tak, mám tady zakalenou čepelku na zakázku, takovýho drobka, čepel má zhruba 40 cm, celý to bude mít nějakých 53 cm. Byl docela po roce zakalit, už to je popuštěný, jen tak nahrubo obroušený, jednou jsem to lepnul, nějaký hamon tam trošku bude, tak uvidíme, jak dopadne. Zase zkouším kalení tady na hraně. Nevím, jestli to tam je vidět, záseky, přejedu po hraně. Zase zvuk není. Mám tady hřebík, 80. Takže pak už i jedním sekem 80 řebí, zase přejedu po hraně. Zvuk není. Zadrhává se mi to tady v těch zásekách, přejedu takhle nechcem. Zvuk nikde není. Ještě jednou teda zkusím seknout ten zbytek hřebíku. Bych to vzal už prstem.